Festival Jeden svět přináší už 19 let svědectví o bezpráví, ke kterému dochází na různých místech světa. Já bych festivalu k narozeninám, možná trošku paradoxně, popřál, aby ubývalo filmů, které tohle bezpráví zaznamenávají, což by znamenalo, že lidí, kterým se něco takového děje, ve světě ubývá. Nicméně se obávám s ohledem na současnost, co se kolem nás děje, že ta doba je ještě daleko před námi.